Haha, proč se směješ? Musíme zachránit ta mývalý mláďata, DJ. Všichni milují mývalý mláďata. Dabuju animovaný film, což je práce pro mě velice zábavná. Plán zní improvizovat. To není žádný plán. Napněte hlavní plachtu. Kopřadu! Trošku to odskakuje od těch mých rolí, těch vážných chlapíků, který pořád něco řeší. Baví mě to. A děti přece jenom jsou velmi pozorní posluchači, takže si člověk musí dávat pozor na to, jak to přesně říká, aby to bylo srozumitelné, aby to děti i pochopili. Je ti zle? Zvracej prosím z boku lodi. Já se vám k něčemu přiznám. Já mám animáky moc rád. Zachraňuju mývalý mládě! Bylo by fajn, kdyby si ze mě sledl. Dokonce mě dojímají a i ta slza ukápne. Ale no tak miláčci, neplačte. Co je rozveselit písní, mohl bys? Když dáme betl, jede tam i zpět. Děláme spolu strašných let, vždycky se rádi vidíme, teda aspoň za mě. On je pro tu roli jako stvořený. Jak to bylo tlačený, jo, předtím? Tak to tam trošku zachovej. Já jako herec si můžu vyzkoušet víc hlasových poloh. Moje záda, ty mě zabil. Tady zrovna ta moje figura docela střídá. Vydržte, dejte mi vteřinku. Heka, mluví nahoře, mluví jako hrdina a tak dále. Je to zajímavý, specifický, ale o to náročnější a vlastně namáhavější. To jsou velrybí nozdry, naše cesta ven! Milé děti, ale nejenom děti, i vy dospělí, já bych vás moc rád pozval do kina na film Nerozlučná dvojka. Zažijete plno dobrodružství, i dojetí a nějakých těch slzíček. My tady zemřeme! Legendy neumírají! Nerozlučná dvojka. Od 1. února 2024.